mi přestal fungovat FCčko, řídící jednotka. No a já jsem takhle otevřel ten horní plát toho rámu a teď koukám, vole, vevnitř samý kabely, vole, nějaký tuplíky, něco tuto, tak jsem vyčet, co to je za řídící jednotku, objednal jsem tu samou, strčil jsem ji tam, nafotil jsem si ty drátky, jak byly kde napájen, že jo, napájel jsem úplně na stejné místa, no a to pak nefungovalo. A tam zašla ta sranda, že jsem zjistil, že existuje něco jako Betafly, že se ta destička dá připojit počítači a tam zašlo celý to studium, no. A skončil jsem tak, kde jsem skončil. Okay, no. Víc drony teďko stavím, než ty s nima lítám.